Dnešním receptem se tak trochu vrátíme do prosluněného Řecka a uvaříme si tradiční bureky. Potřebujeme na něj cuketu, brambory nakrájené na tenké plátky, sýr feta, rikotu, kvalitní olivový olej a mátu. Jako první si rozehřejeme troubu asi tak na 180 stupňů. Smícháme dohromady cuketu a brambory. A ochutíme solí. Pepřem. A pořádně prolejeme olivovým olejem, protože co by to jinak bylo za řecký recept. Teď si smícháme rikotu a fetu. Na sýru feta nešetřete a rozhodně nepoužívejte balkánský sýr, který má jiné složení. Na Krétě, kde jsem tento recept ochutnala, používají tradiční sýr mizitra, ale ten u nás jen tak neseženete. Takže rikota a feta je celkem schůdná varianta. A můžeme začít skládat ingredience do zapékací mísy. Brambory na plátky, cuketu, sýry. A mezi to mátu, která dělá z bureky to, čím je. Dodá pokrmu zajímavou chuť a je skvěle osvěžující. A pak pokračujeme dál, dokud nenaplníme mísu. Jako poslední přijde vrstva sýru. A opět to nejdůležitější, prolejeme poctivě olivovým olejem. Zakryjeme alobalem a s ním budeme zapékat asi hodinu. Pak ho sundáme a necháme ještě další půl hodiny bez alobalu. A čekáme. Kočky k Řecku nemyslitelně patří, ale ne na kuchyňskou linku. Asi po hodině a půl můžeme naše bureky vyndat z trouby. A můžeme podávat. Já doufám, že vás vůně máty a chuť olivového oleje přenese zpět do léta k moři, tak jako mě. Dobrou chuť!